Zdravím všechny Tekls maniaky, fanoušky značky Vestin. Přišly nám novinky od Vestinu, tentokrát šatýzy 10 cm ve slimu a 9 cm v high verzi. A jedná se o barevné variace od Jürgena Larsona. Podívejte se na ty krasavce. Každé velikosti, to znamená v desítce i devítce, je máme ve třech barvách. Naprosto krásná barva. Silver minou. Golden minou. A pearl minou. Všichni jsou transparentní na sluníčku. Tohle to jsou prostě limitované barvičky, které prostě musí chytat. No a taky nám dorazily nové šňůry od Vestinu. Vestin V10 v barvě Morning Mist. A ještě taky V10 v barvě tady Purple, Orchid Purple, oranžová. V osmičce jsou to naprosto tenoučky šňůrky. Tady mám konec, skoro není vidět. Naprosto tenká šňůrka, vynikající na trautarevu, na okouny, to bude pecka. Takže najdete v e-shopu rybanaháčku.cz.